jak vznikl vesmír a vůbec náš život? Tajemství, na jehož odhalení lidstvo stále čeká. Odpověď by mohla být v experimentech, které se chystají ve speciální obří laboratoři nového výzkumného centra FAIR. Centrum se buduje u německého Darmstadtu a jeho jádrem bude světově unikátní částicový urychlovač s obvodem 1100 metrů. Urychlovač bude generovat svazky iontů a antiprotonů té nejvyšší kvality a intenzity. Na projektu se podílí 9 zemí v čele s Německem a své experimenty zde plánují téměř 3000 vědců z 53 zemí světa. Well, the motto of the laboratory is the universe in the laboratory. But this is not a slogan, this is actually a concrete description of what we do. We take the key processes at the base of the evolution of the universe that lead to the universe the way it is and reproduce them in the laboratory so that they can be studied and understood. Výzkum ve FAIR je rozdělen do 4 experimentálních skupin, které budou hledat odpovědi například na otázky. Jakým způsobem vznikají těžké prvky ve hvězdách? Které základní symetrie určují náš vesmír? Či jak můžeme využívat částice k léčbě nemocí? Česká republika bude přidruženým členem tohoto projektu a její účast zastupuje Ústav jaderné fyziky Akademie věd. My jsme jako se samozřejmě zúčastnili na výstavbě FAIRu, ale přece jen stále jsme tam byli jako hosté. Teď, když budeme mít jako členství, tak na to budeme mít vliv, jak se FAIR bude dál vyvíjet. Přineseme hlavně naše zkušenosti, to, že umíme dělat experimentální zařízení na vysoké úrovni. Momentálně nás asi kolem 50. A z našeho ústavu je asi takových 20 lidí. První experimenty ve FAIR poběží už teď na jaře. Jeho plné dokončení a uvedení do ostrého provozu se plánuje na rok 2025. Působení českých vědců v tomto projektu by mohlo v blízké budoucnosti, kromě nových poznatků a zkušeností, přinést výjimečné příležitosti i pro český průmysl.